Canon nedávno představil novinku, kterou jsem měl možnost pro vás otestovat. Tento kompaktní designový elegán brzy doplní řadu Canonových bezzrcadlovek. Takže se na něho pojďme podívat. Jinak vše zůstalo víceméně při starém, jako u 2 roky staršího modelu. Stejný pohodlný grip na uchopení i opěrka na palec. Jednoduché ovládací prvky, na které jsme u Canonu zvyklí, zůstávají. Co Canon vylepšil, tak to je nejenom kapacita baterie, ale také autofokus detekce očí, a to nejenom při focení, ale také při natáčení videa. U Canonu EOS M50 Mark II najdete tedy jenom drobná vylepšení, ale o to jsou funkčnější a jsou velice praktická. Pro koho je určený? Canon EOS M50 Mark II byl vylepšen tak, aby z něj měli největší užitek především blogeři a influenceři, kteří určitě ocení komunikaci s online publikem na zcela nové úrovni. Hlavně díky podpoře vertikálního videa a funkce Wireless YouTube Live s podporou Wi-Fi se stane fotoaparát praktičtějším pomocníkem při streamování videí. Určitě vás potěší výklopný a plně polohovatelný displej, na kterém najdete i tlačítko pro nahrávání videa. Samozřejmě lze připojit i externí mikrofon pro kvalitnější zvuk. Takže se vám podaří být online v absolutně špičkové kvalitě a jednoduchost ovládání ocení i naprostí začátečníci. Tělo fotoaparátu je natolik kompaktní, že ho můžete mít všude sebou. Je to skvělý parťák na cesty, protože díky své velikosti se vejde i do kapsy. Co se týče designu, fotoaparát, přestože je malý, perfektně padne do ruky. Za uživatele větších full-frame zrcadlovek jsem zvyklý na minimálně 2 otočné voliče, ale v tomto případě máte na ovládání rychlosti závěrky, clony i citlivosti ISO pouze 1 roller. Díky Wi-Fi připojení můžete okamžitě nahraná videa či vyfocené fotografie ukládat na cloud, čímž ušetříte místo na kartě. Kapesní APS-C bezzrcadlovka s rozlišením 24 megapixelů a ostřícím systémem Dual Pixel CMOS AF je opět poháněna procesorem DIGIC 8, který zůstal stejný jako u první verze. Menu je skvěle přehledné díky praktickému systému záložek, kde všechno pěkně přehledně vidíte. Samozřejmostí je podpora formátu JPEG, RAW i CRAW. S fotoaparátem dosáhnete klasických expozičních režimů, až takový rozsah ISO, který se pohybuje od 100 do 25600 ISO. Když jsem zkusil vytáhnout ISO na 6000, byl pořád šum na fotografiích relativně snesitelný. Nastavitelná je i korekce obrazu, a to od -3 do +3 EV. Časy závěrky lze nastavit od 1/4000 sekundy až do 30 sekund. Ostřící systém Dual Pixel CMOS AF zajišťuje plynulé ostření a filmový vzhled. Jedna z podstatných předností modelu Mark II je výdrž baterie. Ve 4K dokáže natočit až 95 minut videa a při rozlišení Full HD se dostanete lehce přes 2 hodiny. Plně polohovatelný displej má úhlopříčku 3 palce a rozlišení 720 na 480 pixelů. Díky právě jeho polohovatelnosti se můžete při natáčení videa sledovat a pohodlně kontrolovat. Odezva je velice rychlá a nabízí také jednoduché ostření pouhým dotykem. Pokud nepatříte k úplně náročným uživatelům fotoaparátu, jistě oceníte přednastavené scénické režimy, jako je například noční scéna z ruky, kde se exponují a skládají 4 snímky. Nyní můžete natáčet v UHD 4K rozlišení při 24 snímcích za vteřinu a maximálním datovým tokem 120 megabitů. Full HD video pak končí na 60 fps, pak dosáhnete maximálního HD rozlišení při 120 fps. Podporu timelapse zde najdete také. Ať už jste úplný začátečník, anebo byste rádi odstartovali kariéru tvůrce online obsahu a influencera, tak Canon EOS M50 Mark II je pro vás ten pravý.